die Einladung. Ještě jednou děkuji za pozvání. Und ich staune über ein so großes Interesse an diesem Thema. A musím říct, že se podivuji tomu, jak velký zájem je o toto téma. Ich habe jetzt fast den Eindruck, wir sind noch mehr als heute Morgen. Zdá se mi, že je nás ještě víc než dneska dopoledne. Also sind auf jeden Fall auch welche hier, die jetzt Donnerstag und Freitag nicht hier waren. No určitě je tady spousta těch, kteří tady ve čtvrtek a v pátek nebyli. Dadurch fehlt euch natürlich jetzt schon einiges. Da? Dadurch fehlt euch jetzt schon einiges. A kvůli tomu vám samozřejmě lecos chybí. Aber ihr habt ja die Möglichkeit, das dann euch nochmal anzuhören. Máte ale možnost si to ještě ze záznamu potom znovu poslechnout. Ich hatte mich schon mal vorgestellt und das möchte ich jetzt nochmal machen. Já jsem se už na začátku představil, ale chtěl bych to ještě jednou udělat. Das ist meine Familie. To je moje rodina. Meine liebe Frau Tina. Moje milá žena Tina. Und unsere drei Kinder. A naše tři děti. Josua, Johanna und Joela. Josua, Johanna a Joela. Wir wohnen in Österreich. Bydlíme v Rakousku. Da wo diese kleine rote Fahne ist. Tam, kde vidíte tu červenou značku malou. Das ist südlich von Wiener Neustadt. A to písmeno A je to jižně od Vídně, Neustadtu, Nového Města. Dort habe ich eine Gemeinde mit ungefähr 160 Gliedern. Mám tam sbor, který čítá zhruba 160 členů. Die ich als Prediger dort betreue. A starám se o ně jako kazatel. Ich arbeite seit ungefähr 6 Jahren jetzt als Prediger in Österreich. V Rakousku jako kazatel pracuji asi 6 roků. Bevor ich Theologie studiert habe, habe ich Elektrotechnik studiert. Předtím, než jsem vystudoval teologii, studoval jsem elektrotechniku. Und auch als Diplom-Ingenieur gearbeitet. A pracoval jsem také jako diplomovaný inženýr. Also da habt ihr ungefähr eine Vorstellung, dass ich schon sehr alt bin, oder? Myslím, že jste nabili dojmu, že už jsem dostatečně starý. Ja, ich werde immer viel zu jung eingeschätzt. Většina mě odhaduje příliš mladě. Würde ich aber mein Alter verdoppeln, dann wäre ich schon im Ruhestand. Würde ich mein Alter verdoppeln, wäre ich im Ruhestand. Ale kdybych zdvojnásobil svůj věk, byl už bych v důchodu. Das glauben mir viele nicht, aber es ist so. Mnozí mi to nevěří, ale je tomu tak. Okay. Ich zeige kurz, was wir bis jetzt schon gemacht haben. A chtěl bych krátce shrnout to, co jsme doposud udělali. Wir haben über die Bibel und vor allem über den Geist der Weissagung in der Bibel nachgedacht. Přemýšleli jsme o Bibli a především o duchu proroctví v Bibli. Und wir haben uns dort ganz wichtige Fragen gestellt. A kladli jsme si u toho velice důležité otázky. Was genau ist Offenbarung? Co je přesně zjevení? Dass Gott etwas zeigt, was uns unsichtbar ist. Bůh ukazuje něco, co je pro nás neviditelné. Und er benutzt dafür Menschen. A používá k tomu lidi. Er gibt ihnen Träume und Visionen. Dává jim sny a nebo vize, vidění. Und er gibt ihnen den Auftrag, das anderen weiterzusagen. A dává jim také úkol, aby o tom vyprávěli ostatním. Und wir haben erkannt, Inspiration bedeutet. My jsme poznali, že inspirace znamená, dass Gott mit seinem Geist über den Propheten wacht. Že Pán Bůh bdí svým svatým duchem nad prorokem. Und sich das mit auswirkt auf die Übermittlung der Botschaft. A promítá se to do prorokova poselství. Wir haben festgehalten, wenn Gott nicht auch über das Endprodukt, zum Beispiel die Bibel, gewacht hätte. Zjistili jsme, že kdyby Pán Bůh nebděl i nad konečným produktem, například nad Biblií, woher würden wir dann wissen, dass es wirklich zuverlässig und wahr ist? Odkud bychom potom věděli, že je opravdu na to spoleh a že je to pravda? Dann könnten wir ja spekulieren. Mohli bychom spekulovat. Och, das kommt von Gott und das hat sich nur der Prophet ausgedacht. Mohli bychom říkat, no to je od Pána Boha, ale tohle už si vymyslel ten prorok sám. Und so glauben wir offiziell auch als Adventisten. A tak věříme oficiálně jako adventisté. An eine ganz Inspiration. Na celkovou inspiraci. Es zieht sich durch bis zum Endprodukt und das Endprodukt ist zuverlässig und wahr. Ta inspirace se táhne od začátku až k výslednému produktu, na který je spolehlivý a který je pravdivý. Wir haben auch über Autorität nachgedacht. Přemýšleli jsme také o autoritě. Und haben Autorität und Inspiration miteinander ins Verhältnis gestellt. A snažili jsme se vypozorovat vztah mezi inspirací a autoritou.
Wir haben erkannt, es gibt bei der Inspiration keine Grade oder Stufen. Rozpoznali jsme, že u inspirace neexistují žádné stupně. Da hat man diesen Text aus Johannes Kapitel 3. A četli jsme k tomu text z Jana 3. kapitoly. Gott gibt seinen Geist nicht nach Maß. Pán Bůh nedává svého ducha podle měřítek. Dává svého ducha bez odměřování. Danke. Gott gibt seinen Geist nicht nach Maß. Pán Bůh dává svého ducha bez odměřování. Also entweder ist es ein echter Prophet, dann ist er auch inspiriert. Buď je tedy prorok pravým prorokem a je inspirovaný. Oder ist es eben nicht. A nebo není. Da gibt es keinen Graubereich. Neexistuje. Es gibt nicht sowas wie halb inspiriert. Nic mezi tím. Není možná poloviční inspirace. Eine Frau kann ja auch nicht sagen, ich bin halb schwanger. Žena nemůže říct, já jsem napůl těhotná. Entweder sie ist es oder sie ist es nicht. Buď je, anebo není těhotná. Entweder echter Prophet oder falscher Prophet. Buď je prorok pravý, anebo falešný. Und als echter Prophet ist er auch inspiriert. A jako pravý prorok je také inspirovaný. Es gibt also keine Stufen der Inspiration. Inspirace nezná žádné stupně. Und wir haben auch erkannt, es gibt kanonische Propheten. Uvědomili jsme si také, že známe takzvané kanonické proroky. Das sind die Propheten, die Bibel geschrieben haben. To jsou proroci, kteří napsali Bibli. Und es gibt außerkanonische Propheten. A kromě nich existují také nekanoničtí proroci. Und da haben wir uns eine ganz lange Tabelle angeschaut. My jsme si prohlíželi velice dlouhou tabulku. Dass es sogar zu biblischen Zeiten auch schon außerkanonische Propheten gab. Že dokonce v biblických dobách už bylo možné setkat se s nekanonickými proroky. Und wir haben festgehalten, sie waren alle gleich inspiriert. Zjistili jsme, že byli všichni stejně inspirováni. Ob es nun Jesaja und Jeremia sind, die etwas in die Bibel geschrieben haben. Ať už je to Izajáš nebo Jeremiáš, kteří napsali něco do Bible. Oder ein Elia oder ein Elisa, von dem wir nicht wissen, ob sie was geschrieben haben. A nebo Eliáš či Elizeus, o kterých nevíme, jestli něco napsali. Oder im Neuen Testament Johannes der Täufer. A nebo v Novém zákoně Jan Křtitel. Hat nichts geschrieben. Nic nenapsal. Oder auch die vier Töchter von Philippus. A nebo čtyři dcery Filipovi. Sie hatten die Gabe der Weissagung. Měli dar proroctví. Nichts geschrieben. Ale nic nenapsali. Sie waren alle gleich inspiriert. Všichni byli stejně inspirováni. Und drum haben wir uns die Frage nach der Autorität gestellt. A proto jsme si kladli otázku autority. Haben sie nun deswegen alle die gleiche Autorität? Mají proto všichni také stejnou autoritu? Und da habe ich Beispiele gebracht und ihr Autorität unterscheiden sie sich. A já jsem uvedl příklady toho, že co se autority týká, jsou tam rozdíly. Autorität kommt niemals von unten, vom Empfänger der Botschaft. Autorita nepochází nikdy ze spod, od příjemců toho poselství. Es ist so wie im Militär. Je to stejné jako v armádě. Autorität wird von oben gegeben. Autorita je dávána zhora. Es ist Gott, der die höchste Autorität hat. Pán Bůh má nejvyšší autoritu. Und er gibt seinen Boten Autorität. A on svoji autoritu dává svým poslům. Drum hat diese Bibel hier Autorität. Proto má Boží slovo Bible autoritu. Und jeder Prophet, der jetzt kommt, a každý prorok, který přichází, wenn er ein echter Prophet ist, pokud je pravým prorokem, wird Autorität haben, wird Autorität bude mít autoritu, aber er steht unter der Autorität der Bibel. Ale stojí pod autoritou Božího slova. Es gibt also Stufen der Autorität. Autorita zná tedy určité stupně. Aber gibt es auch Stufen des Gehorsams? Existují ovšem také stupně poslušnosti? Muss denn der einfache Soldat seinem Vorgesetzten weniger gehorchen als dem General? Musí jednoduchý prostý voják méně poslouchat svého nadřízeného než generála? Im Gehorsam gibt's keine Stufen. Ani poslušnost nezná žádné stupně. Wir als Empfänger der Botschaft, my jako příjemci poselství, wir können entscheiden, ob wir die Autorität annehmen. Můžeme rozhodovat o tom, zdali tu autoritu přijímáme. Aber wir können uns nicht entscheiden, ob wir Autorität geben. Nemůžeme ale rozhodnout, zdali autoritu něčemu dáme. Die Autorität kommt von Gott. Autorita pochází od Boha. Und all diese Fragen haben wir schon durchdiskutiert. O všech těchto otázkách už jsme diskutovali. Ist jetzt nur eine Wiederholung. A já jenom opakuji.
Wir haben uns dann Merkmale angeschaut von echten und falschen Propheten. Dívali jsme se na znaky pravých a falešných proroků. Wir sind auf moderne Propheten eingegangen. Dotkli jsme se také moderních proroků. Und haben uns jetzt die letzten Male sehr ausführlich das Leben von Ellen White angeschaut. A naposledy jsme si velice podrobně prohlíželi život Ellen Whiteové. Wir wollen uns jetzt in diesem Vortrag diese 5 Kriterien eines echten Propheten hernehmen. My chceme v této přednášce vzít o něch 5 kritérií pravého proroka und an Ellen White anwenden. A uplatnit je na Ellen Whiteové. Und da wird es auch darum gehen, haben sich von ihr Prophezeiungen tatsächlich erfüllt. A půjde také o to, zdali se vyplnila její proroctví. Oder stehen sogar noch Erfüllungen aus. A nebo se má ještě něco vyplnit? Und heute Abend beginnen wir dann damit, über die Kritiker nachzudenken. Dnes večer začneme společně přemýšlet o kriticích. Da möchte ich euch die Geschichte der Kritiker zeigen. Chtěl bych vám ukázat dějiny kritiky. Einen Überblick über all die Argumente, die es da gibt. Dát přehled argumentů kritiků. Morgen dann ausführlicher noch einige dieser Kritiken betrachten. Zítra bych se chtěl podrobněji potom podívat na jednotlivé kritiky. Und unter anderem werden wir auch da nachdenken, wie wir überhaupt mit inspirierten Schriften umgehen. A mimo jiné budeme také přemýšlet o tom, jak zacházet s inspirovanými spisy. Also auch wichtige Interpretationsregeln von inspirierten Schriften. A jaká dodržovat důležitá pravidla při práci s inspirovanými spisy. Also wir gehen jetzt nochmal diese 5 Kriterien durch für einen echten Propheten. Projdeme si tedy teď těch 5 kritérií pro pravého proroka. Wir hatten festgehalten, ein echter Prophet wird an seinen Früchten erkannt. My jsme zjistili, že proroka poznáte podle jeho ovoce. Und diese Frucht muss natürlich geprüft werden. A to ovoce musí být samozřejmě přezkoušeno. Und der Maßstab für diese Prüfung ist die Bibel. Měřítkem té zkoušky pravosti je Bible. Und wenn ich Bibel sage, dann meine ich ja damit die schon vorherigen Propheten. Když řeknu Bible, myslím tím už dřívější proroky, die ja auch geprüft wurden, kteří byli také prověřeni, die Prüfung bestanden haben, kteří tou zkouškou prošli und deswegen einem biblischen Kanon hinzugefügt wurden. A proto byli zařazeni do biblického kánonu. Denn der Kanon, so wie er vor uns liegt, hat ja auch eine Entstehungsgeschichte. Protože kánon, jak ho známe dnes, má také svůj vývoj. Wir glauben ja nicht, dass die Bibel, so wie sie liegt, vom Himmel gefallen ist. My nevěříme tomu, že Bible, tak jak ji dnes známe, nám spadla z nebe. Sondern ist aus einer bestimmten Situation und Zeit heraus entstanden. Ale vyvstala z určitých situací a v určité době. Und was die Frucht von Ellen White betrifft, da habe ich euch nun schon viel gesagt. Co se ovoce Ellen Whiteové týká, o tom už jsem vám mnoho povídal. Wenn wir jetzt noch Stunden hätten, könnte ich euch noch mehr erzählen. Kdybychom měli ještě více hodin, mohl bych povídat víc a víc. Ich will nur noch mal auf die wichtigsten Dinge aus ihrem 70-jährigen Dienst hinweisen. Chci jenom upozornit na nejdůležitější věci z její 70-leté služby. Ihren Einfluss, den sie hatte bei der Organisationsstruktur unserer Kirche. Její vliv, který měla při organizaci struktury naší církve. Den Einfluss, den sie hatte auch bei der Entwicklung unserer Glaubenspunkte. Vliv, který měla také při vývoji článku naší víry. Die Erkenntnisse kamen aus der Bibel. To poznání pocházelo z Bible. Aber es gab über manche Punkte so verschiedene Ansichten. Ale na mnohé body bylo tolik různých názorů. Dass sie manchmal nicht wirklich wussten, was ist denn jetzt die Wahrheit. Že často skutečně nevěděli, no a co je tedy pravda. Und durch die Vision kam die Bestätigung. A prostřednictvím vidění dostali potvrzení. Wir haben uns gestern angeschaut, wie dieses Verlagswerk entstanden ist. My jsme si včera ukazovali, jakým způsobem vzniklo nakladatelství. Ich könnte auch über das Erziehungswerk sprechen. Mohl bych hovořit o díle výchovy. Die Gesundheitsbotschaft. O zdravotním poselství. Das sind alles Früchte, die wir beobachten können und die bis in unsere heutige Zeit hineinreichen. To je všechno ovoce, které můžeme pozorovat a které dosahuje až do našich dnů. Und die Gemeinden, die ihre Prinzipien für Evangelisation anwenden. A ty sbory, které používají její principy pro evangelizaci. Die machen die Erfahrung, dass sie wirklich funktionieren. Ti si vyzkoušeli, že skutečně fungují. Und ich hoffe nicht, dass es euch überrascht. A já věřím, že vás nepřekvapuje.
Es gibt auch Christen, die keine Adventisten sind. Že jsou křesťané, kteří nejsou adventisty, die ihre Bücher lesen, kteří ovšem čtou její knihy und das tun, was da drinne steht. A dělají to, co v nich stojí. Gerade bei den Evangelikalen gibt es sehr viele, právě mezi evangelikály je mnoho takových, die gerne das Leben Jesu als Andachtsbuch lesen, kteří často pro své soukromé, pro své pobožnosti čtou knihu Touha věků. Ich komme gleich zum zweiten Punkt. Dotknu se hned do druhého bodu. Wir hatten festgehalten, ein echter Prophet weist auf Jesus Christus hin. My jsme zjistili, že pravý prorok upozorňuje na Ježíše Krista. Für ihn steht Jesus Christus im Zentrum. Pro něj je centrem všeho Ježíš Kristus. Jetzt frage ich die ihre Schriften kennen. A teď se zeptám. Jetzt frage ich mal die ihre Schriften kennen. Teď se zeptám vás, kteří znáte její spisy. Finden wir das in ihren Schriften? Nacházíme to v jejich spisech? Bestätigt sich das in ihrem Leben? Potvrzuje to ona svým životem? Immer wieder. Vždy znovu a znovu. Immer wieder verweist sie auf Jesus Christus. Znovu a znovu odkazuje na Ježíše Krista. Immer wieder. Es war ihr Lieblingsthema, das war ihr bester Freund. Bylo to její oblíbené téma, byl to její nejlepší přítel. Ich denke an diese klassischen Bücher wie Christi Gleichnisse. Myslím na ty klasické knihy jako Kristova podobenství. Der Weg zu Christus. Cesta ke Kristu. Oder auch überhaupt das Buch des Leben Jesu. A nebo vůbec kniha Touha věků. Immer wieder wird Jesus erhoben. Ježíš je vždy znovu a znovu vyzdvižen. Und das, was sie uns dort über Jesus sagt, das bringt den, der das liest, Jesus näher. To, co nám v těch knihách říká, přivádí toho, kdo to čte, blíže k Ježíši. Also das bestätigt sich im Leben von Ellen White. A to je bod, který se potvrzuje v životě Ellen Whiteové. Der dritte Punkt. Třetí bod. Wir hatten gesagt, dass die Botschaft des Propheten mit dem bereits offenbarten Schriften übereinstimmen muss. Poselství proroka musí se shodovat s už napsaným Božím slovem. Und bei diesem Punkt könnten wir jetzt noch 28 Unterpunkte machen. A pod tímto bodem bychom mohli udělat ještě 28 podbodů. Ich frage wieder die sie gelesen haben oder auch sie lesen. Znovu se ptám těch z vás, kteří čtete, kteří znáte. Stimmt sie mit der Bibel überein oder gibt es da Widersprüche, die wir, wo wir sagen müssten, sie ist keine echte Prophetin? Shoduje se poselství Ellen Whiteové z Biblí, anebo jsou tam rozpory, o kterých musíme říct, že jsou důvodem pro to prohlásit ji falešnou prorokyní? Als wir uns diesen Punkt angeschaut haben, hatte ich schon Folgendes angemerkt. Když jsme se dívali na tento bod, upozornil jsem na následující. Darf ein Prophet auch etwas Neues bringen? Může prorok přinést také něco nového? Ihr erkennt ja, das ist die Herausforderung, um die es auch geht. Rozumíte tomu, to je ta výzva, o kterou jde. Wenn ein Prophet niemals etwas Neues bringen darf, jestliže by prorok nemohl nikdy přinést něco nového, dann hätte ja Gott nicht weiter sich offenbaren müssen in der Bibel. Pak by se Pán Bůh nemusel dále zjevovat v Bibli. Dann müssten ja die 5 Bücher Mose reichen. Pak by stačilo 5 knih Mojžíšových. Aber Jesus selber sagt zu seinen Jüngern, ich hätte euch noch viel zu sagen. Pán Ježíš sám říkal svým učedníkům, měl bych vám toho ještě hodně co říct. Aber sie können es jetzt nicht ertragen. Ale nedokážete to teď snést. Also Gott hat nicht aufgehört, sich zu offenbaren. Pán Bůh nepřestal se zjevovat. Und da kann auch etwas Neues dabei sein. A přitom se může objevit něco nového. Und das kann auch das Licht auf gewisses, was schon da ist, noch erhellen. A to může být také světlo, které ještě více osvítí to, co už tu bylo. Und das macht es dann natürlich etwas herausfordernd für uns. To je samozřejmě pro nás určitou výzvou. Weil die Ellen White lesen. Protože ti, kteří Ellen Whiteovou čtou. Lesen ja auch die Bibel. Čtou také Bibli. Und vergleichen das miteinander. A vzájemně to srovnávají. Und jetzt zum Beispiel das Leben Jesu. Například kniha Touha věků. Finden Sie bei ihr dann Aussagen? U Ellen Whiteové nacházíte výpovědi. Die jetzt so nicht in der Bibel stehen. Které v Bibli nestojí tak, jak ona píše. Ist es dann deswegen falsch, was sie schreibt? Je proto špatně to, co ona píše? Es ist nicht verkehrt. To nemusí být špatně. Wenn Gott ihr das gezeigt hat, jestliže jí to Pán Bůh ukázal, und wir glauben, sie ist inspiriert, a my věříme, že je inspirovaná, und genauso inspiriert wie biblische Schreiber auch, stejně inspirovaná jako pisatelé Bible, denn Gott gibt seinen Geist nicht nach Maß, protože Pán Bůh svého ducha neudílí, neodměřuje,
Wenn Gott seinen Geist nicht nach Maß gibt, a když Pán Bůh neodměřuje svého ducha, dann sind alle Propheten gleich inspiriert. Pak jsou všichni proroci stejně inspirováni. Wer bin ich dann, dass ich jetzt das inspirierte Wort werten möchte? Kdo jsem já, kdo chce teď posuzovat ono inspirované slovo? Oder sagen möchte, na das, was sie da schreibt, das hat sie sich ausgedacht. A nebo abych říkal, to, co ona tam teď píše, to si sama vymyslela. Dann könnte ich auch so an die Bibel rangehen. Stejným způsobem bych pak mohl přistupovat k Bibli. Und am Ende bin ich derjenige, der mit seinem Verstand das Wort abwägt. A nakonec jsem to v důsledku já, kdo poměřuje hodnověrnost toho slova. Und picke mir heraus, was mir jetzt zusagt. A vybírám si to, co se mi líbí. Das sei ferner, das sollte man nicht machen. To není fér a neměli bychom to tak dělat. Es gibt nämlich heute eine theologische Richtung, die das macht. Žel, že dnes existuje teologický směr, který to dělá. Die nennt man historisch-kritische Methode. Říká se mu historicko-kritická metoda. Aber an die glauben wir nicht. Ale v tu nevěříme. Wir sind biblisch orientiert. My jsme orientováni na Bibli. Kommen wir zum vierten Punkt. Pojďme ke čtvrtému bodu. Wir werden uns etwas länger aufhalten. Tady se trochu déle zdržíme. Das, was der Prophet vorhersagt, muss auch eintreffen. To, co prorok předpoví, by se mělo vyplnit. Hat Ellen White auch etwas vorhergesagt, was eingetroffen ist? Řekla Ellen Whiteová něco, co se také splnilo? Und gibt es bei ihr auch Vorhersagen, die nicht eingetroffen sind? A jsou, znáte také nějaké její předpovědi, které se nenaplnily? Ein Punkt beziehungsweise viele Punkte, die gerne von den Kritikern herangezogen werden. Mnohé body, které rádi vytahují kritikové. Um eben zu zeigen, sie war eine falsche Prophetin. Aby ukázali, že byla falešnou prorokyní. Wir haben aber auch festgehalten, dass manchmal ein Prophet etwas sagt, zum Beispiel Jona gegen Ninive. My jsme si ale ukázali, že někdy prorok něco řekne, například Jonáš vůči městu Ninive. Und es ist nicht eingetreten. A ono se to nesplní. Ninive ist nicht untergegangen nach 40 Tagen. Ninive po 40 dnech nebylo zničeno. Deswegen war Jona aber kein falscher Prophet. To ale přece nebylo důvodem pro to, že by Jonáš byl špatným prorokem. Das hatten wir uns auch schon angeschaut, ausführlich. Na to už jsme se podrobněji dívali. Also gibt es Vorhersagen von Ellen White, die eingetroffen sind? Máme tedy předpovědi od Ellen Whiteové, které se vyplnily. Und da möchte ich euch auf zwei Bücher hinweisen. A já bych vás rád upozornil na dvě knihy. Es gibt sie momentan nur in Englisch. Existují zatím pouze v angličtině. Vielleicht gibt's sie auch mal in eurer Sprache irgendwann. Ich kann's nur empfehlen. Možná, že se někdy dočkají i překladu českého, mohu jenom doporučit. Dieses Buch hier von Herbert Douglas, They Were There, also sie waren dabei. Kniha od Herberta Douglase, They Were There, tedy oni byli tam. Es sieht ein bisschen anders aus, das ist einfach die ältere Version. Já mám starší verzi, vypadá to trochu jinak, ale je to to stejné. Das haben wir jetzt schon auf Deutsch übersetzt. Tak to vypadá německá verze. Und ich hoffe, es kommt bald raus. A já doufám, že brzy vyjde. Es ist spannend, was Herbert Douglas hier alles für Beispiele anführt. Je napínavé, jaké všechny příklady tu Herbert Douglas uvádí. Ich nehme zum Beispiel die Geschichte von Dr. Daniel Kress. Vyberu například příběh doktora Daniele Kresse. Er hat im Grunde nur eine kurze Seite hier in diesem Buch. Zwei Seiten. V knize jsou mu věnovány dvě stránky. Er war ein Arzt, der sich sehr mit dem beschäftigt hat, was Ellen White schreibt. A byl to lékař, který se velmi zabýval tím, co Ellen Whiteová psala. Und wenn Ellen White Hinweise gegeben hat, was man nicht mehr essen soll, dann hat er es auch nicht mehr gegessen. A když Ellen Whiteová hovořila o tom, že bychom neměli něco jíst, tak to také přestal jíst. Und weil er aber öfters als Arzt auch Reisen unternommen hat. Ale protože byl často jako lékař také na cestách. Konnte er oft seine Ernährung nicht so gestalten, wie er wusste, das passt oder eben nicht. Nemohl se stravovat často tak, jak věděl, že by bylo správné. Und man muss sagen, er hat sich unterernährt und lag bald im Sterben. Žel, že došlo k tomu, že začal trpět podvýživou a octl se až na hranici smrti. Aber Gott ist dieser Arzt nicht egal gewesen. Pánu Bohu to ale nebylo jedno. Co s tímto doktorem bude? Er vertraut diese Sache Ellen White an. On svěřil tuto záležitost Ellen Whiteové. Und sie schreibt ihm einen Brief. A ona mu napsala dopis. Und gibt ihm in diesem Brief ein paar wichtige Hinweise. V tom dopise mu dává několik důležitých rad.
Und da schreibt sie ihm unter anderem, mimo jiné tam píše, dass er sich ein paar gute Eier suchen soll, že by se měl vyhledat několik dobrých vajec, und einen guten unvergorenen Traubensaft, a také dobré nekvašené víno, hroznovou šťávu, Eier und Traubensaft miteinander vermischen soll, měl by hroznovou šťávu nekvašenou smíchat s těmi vejci, und einen Moment nicht denken soll, dass es schlecht wäre, neměl by myslet na to, že to nebude dobré, und hinterschlucken soll. A měl by to polknout. Und das hat ihm geholfen. A pomohlo mu to. Offensichtlich wusste sie, was ihm fehlt. Zřejmě věděla, co mu chybí. Auch wenn sie sich jetzt in der Biologie und der Chemie nicht so auskannte, vielleicht. I když pravděpodobně neměla dostatečné znalosti z oblasti biologie a chemie. Dem Arzt hat's das Leben gerettet. A lékaři to zachránilo život. Und viele solche Geschichten stehen hier drin. Mnoho takových příběhů v té knize stojí, dočtete se je tam. Alles mit den Hinweisen und Belegen zu den Originalquellen. Všechno s doklady k původním textům. Unter anderem auch, die Geschichte erzähle ich später. Ein zweites Buch, was ich vorstelle. Druhá kniha, kterou bych vám rád představil. Ist das hier. Dramatische Prophezeiung von Ellen White. Toto, dramatická proroctví Ellen Whiteové. Vielleicht ist es das nächste, was wir auf Deutsch übersetzen, mal schauen. Možná je to ta další kniha, kterou přeložíme do němčiny, uvidíme. Hier geht Herbert Douglas bewusst auf die Prophezeiung ein, die sich erfüllt haben beziehungsweise deren Erfüllung noch aussteht. A tady se Herbert Douglas soustřeďuje na ta proroctví Ellen Whiteové, která už se naplnila a nebo ještě na naplnění čekají. Er erwähnt hier zum Beispiel den Bürgerkrieg in Amerika. Zmiňuje tu například občanskou válku v Americe. Er erwähnt zum Beispiel auch Prinzipien über das gesunde Leben. A nebo principy zdravého života. Er erwähnt auch die katholische Kirche, wo Ellen White was dazu gesagt hat. Zmiňuje také, co říká Ellen Whiteová k katolické církvi. Und ich gebe euch nur mal ein kleines Beispiel daraus. A znovu jeden malý příklad z toho. Als Ellen White, ihr wisst vielleicht, der Bürgerkrieg begann 1861 in Amerika. Možná víte, občanská válka v Americe 1861. Und die Menschen haben bis zum Ausbruch des Krieges immer noch gedacht, das lässt sich verhindern. Lidé do té doby, než ta válka vypukla, stále věřili, že je možné se tomu vyhnout. Aber Ellen White hat vorher schon angekündigt. Ellen Whiteová už ale předem oznámila, dass ein Krieg kommen wird. Že válka přijde. Sie hat angekündigt, dass eine große Anzahl von Staaten sich abspalten werden. Upozornila na to, že se mnohé státy rozdělí. Am Ende waren es 11 Staaten. Nakonec to bylo 11 států. Dass die Armeen in wilden Gefechten sich gegenüberstehen werden. Dass die Armeen in wilden Gefechten sich gegenüberstehen. In wilden also Gefechten. Also dass sie sehr stark miteinander kämpfen werden. Že armády se spolu navzájem velice krutě utkají. Dass das Blutbad unglaubliche Ausmaße erreichen wird, also sehr viele Tote. A že krve bude vylito neuvěřitelně moc, že tam bude mnoho mrtvých. Dass der Krieg sehr viel Leid mit sich bringt. A že válka sebou přinese mnohé utrpení. Dass Männer in Gefängnissen verschmachten werden. Verschmachten. Also umkommen werden, verhungern. Že muži ve vězeních zemřou, často hlady. Und dass die Ehefrauen ohne Ehemänner dastehen und ohne Söhne und Brüder. Zůstanou tu ženy, které budou bez mužů a synů. Und nachdem Ellen White ihre Vision der Versammlung gesagt hatte, poté, co Ellen Whiteová představila toto vidění shromáždění, schaut sie die Versammelten an, ty shromážděné, podívala se na ně und sagte ihnen klar und deutlich, a jasně a zřetelně jim řekla, es sind einige hier im Haus, tady v domě je několik těch, die werden ihre Söhne in diesem Krieg verlieren, kteří ztratí své syny v této válce. Es ist alles eingetreten. A všechno se to opravdu splnilo. Ein anderes Beispiel. Jiný příklad. Ich schau kurz, Clement. Ein anderes Beispiel von ihr. Jiný příklad. Betraf ihre Vorhersage über die Vereinigung der Christen. Týkal se předpovědi o sjednocení křesťanů. Wenn euch das hier anschaut, das war schon im Jahr 19,
2009. Když se podíváte na tento obrázek, je už z roku 2009. Das Treffen der G8-Staaten. Setkání takzvané G8-čky, osmi států. Ihr spricht mir nur noch von G7, ne? Wie bitte? Jetzt ist es ja nur noch G7. G7-Staaten, weil einer, die Russen haben sie herausgeworfen. Teď je to už G7, protože Rusy vystoupili. Und der damals neu gewählte Präsident, tenkrát nově zvolený prezident von Amerika, ihr kennt ihn, Obama, hat sich gleich nach dem Treffen mit dem Papst getroffen, den damaligen Papst. Americký prezident nově zvolený se setkal krátce na to s papežem. Das war 2009. To bylo v roce 2009. Ellen White schreibt in ausgewählte Botschaften Band 1 auf Seite 221 folgendes. Ve vybraných svědectvích v prvním svazku na straně 221 píše Ellen Whiteová následující. Wir stehen an der Schwelle, das ist so bei einer Tür, ne? Wir stehen an der Schwelle großer, ernster Ereignisse. Stojíme na prahu velkých a vážných událostí. Prophezeiungen erfüllen sich. Proroctví se naplňují. Fremdartige und ereignisreiche Geschehnisse werden in den Büchern des Himmels verzeichnet. Cizí a pozoruhodné a na události bohaté události jsou zaznamenávány do Božích knih v nebi. Ereignisse, von denen es heißt, dass sie kurz vor dem Tag Gottes stattfinden sollen. Události, o kterých platí, že se odehrají před velkým dnem, před dnem velkého Boha, před velkým dnem, krátce před velkým dnem Božím. Ja. Könnt ihr euch daran noch erinnern? Vzpomínáte si ještě na tohle? Es ist zwar schon wieder einige Jahre her. Už je tomu také několik let. Aber es ist belegt. Ale je to doloženo. Johannes Paul II. Ist gestorben, der Papst. Papst Johannes Paul II. Papež Jan Pavel II., který zemřel, když Und zemřel. Wie noch nie zuvor in der Geschichte waren sehr viele Menschen an seinem Grab, also bei der Beerdigung dabei, muss man sagen. Jako nikdy předtím sešlo se na jeho pohřbu neuvěřitelně mnoho lidí. Sogar höchste Vertreter von den verschiedensten Glaubensrichtungen. Dokonce nejvyšší představitelé všem možných věroučných směrů. Und ihr seht hier drei Präsidenten von Amerika oder die mal Präsidenten waren. Vy tu vidíte tři americké prezidenty, bývalé tedy. Wie sie vor dem offenen Sarg knien und ihm hier die Ehre erweisen. Jak klečí před otevřenou rakví a prokazují mu čest. Und dazu Ellen White aus dem 7. Band vom Bibelkommentar. K tomu citát Ellen Whiteové ze 7. svazku biblického komentáře ze strany 910. Der Protestantismus wird der katholischen Kirche die Hand der Bruderschaft reichen. Dann wird es ein Gesetz gegen den bei der Schöpfung eingesetzten Ruhetag geben und dann wird Gott ein ihm fremdes Werk auf Erden tun. Protestantismus podá katolické církvi ruku bratrství. Potom bude vydán zákon proti při stvoření zavedenému dni odpočinku. Potom bude Bůh, dopustí Pán Bůh na zemi dílo, které je mu cizí. Ja. Wisst ihr, dass wir mitten bei der Erfüllung dieser Zeit, also mitten bei der Erfüllung dieser Aussage sind? Uvědomujete si, že jsme ve středu naplnění těchto proroctví? Sicher habt ihr auch davon gehört, dass der Papst eine Botschaft gerichtet hat an ein Predigertreffen der charismatischen Bewegung? Slyšeli jste o tom, že papež současný pronesl přímé poselství pro zhromážděné kazatele charismatiku. Und es ist sichtbar, wie sie darauf reagieren. A bylo čitelné, jakým způsobem oni na to reagovali. Wer sich's anschauen möchte und es noch nicht gesehen hat, der kann sich das anschauen. Gibt's im Internet. Kdo z vás to ještě neviděl, doporučuji se na to na internetu podívat. Daraus noch ein Zitat aus dem großen Kampf. A k tomu znovu ještě jeden citát z velkého sporu. Die römische Kirche ist weitblickend in ihren Plänen und in der Art ihres Wirkens. Ich lese es erstmal ganz. Okay. Ja.
Sie bedient sich jeder List, um ihren Einfluss auszudehnen und ihre Macht zu mehren. Sie bereitet sich auf einen grimmigen und entschlossenen Kampf vor, um die Herrschaft der Welt wiederzugewinnen und alles zu vernichten, was der Protestantismus geschaffen hat. Der Katholizismus gewinnt überall Boden. Diese Dinge sollten die Besorgnis aller erregen, die die reinen Grundsätze des Evangeliums wertschätzen. A to byl tedy v němčině citát z Velkého sporu ze strany 565. Vidím sestru, která má otevřeno. Našlas? Tak jestli bych si to mohla půjčit, bude to pro mě jednodušší. Das ist eine Hilfe. Dankeschön. Děkuji moc. Působy působení do daleké budoucnosti. Používá všech prostředků k rozšíření svého vlivu a ke zvýšení své moci. Připravuje se na litý a rozhodný boj a o znovudobytí vlády nad světem, o zavedení nového pronásledování a o zničení všeho, co vytvořil protestantismus. Katolicismus dobývá půdu na všech stranách. Tyto věci by měly, tyto zjevy by měly vyvolat znepokojení všech, kdo si váží ryzích zásad evangelia. Dankeschön. Děkuju moc. Dankeschön. Danke dir. Danke euch. Děkuju vám. Ich zeige euch noch ein paar Fotos, die sind recht aktuell und vor ein paar Wochen erst passiert. Ukážu vám ještě několik fotek, které jsou opravdu aktuální a jsou z doby před několika týdny. Präsident Obama beim Besuch beim Papst. Prezident Barack Obama na návštěvě u papeže. Ich vermute, ihr habt das auch verfolgt bei euch. Myslím, že jste to také sledovali u vás. Wie sie sich dann hinter verschlossener Tür über etwas unterhalten haben, was wir nicht wissen. Jak se za zavřenými dveřmi bavili o něčem, co nevíme, neznáme. Ja. Und sie haben sich gegenseitig Geschenke dann gegeben. Navzájem se obdarovali. Kann man ja in den Internet noch nachlesen. Znovu můžete se dočíst v internetu. Ich finde dazu interessant das Zitat von Ellen White hier wieder aus dem großen Kampf, ein paar Seiten weiter. O několik stránek dál k tomu shledávám velmi zajímavý další citát z Velkého sporu Ellen Whiteové ze strany 588. Hier muss man bedenken, wenn Ellen White zu ihrer Zeit von ihrem Land spricht. A my si musíme na tomto místě uvědomit, že jestliže Ellen Whiteová ve své době hovoří o své zemi, dann denkt sie hauptsächlich an die Protestanten, an die Evangelikalen. Pak především myslí na Protestanty, na Evangelikály. Weil das war ja die Entstehungsgeschichte ihres Landes. Protože to byly dějiny vývoje v její zemi. Denn viele Protestanten wurden in Europa verfolgt. Mnozí Protestanté byli pronásledováni v Evropě. Und sind dann nach Amerika, um dort ihren Glauben in Freiheit zu leben. A proto odjeli do Ameriky, aby tam mohli prožívat svou víru svobodně. Und darum sagt sie hier, die Protestanten der Vereinigten Staaten werden die ersten sein, die ihre Hände über den Abgrund ausstrecken, um die Hand des Spiritismus zu erfassen. Sie werden über die Kluft hinüberreichen zum Handschlag mit der römischen Macht. Und unter dem Einfluss dieser dreifachen Verbindung, Hinweis auf Offenbarung 16, wird jenes Land den Fußspuren Roms folgen und die Gewissensfreiheit mit Füßen treten. Ellen Whiteová tedy píše ve Velkém sporu na straně 588, protestanté Spojených států budou prvními, kteří vztáhnou ruku přes propast, aby uchopili ruku spiritismu. Podají ruku přes propast, aby si uchopili, aby si ji potřásli s římskou mocí a pod vlivem tohoto trojnásobného spojení, tady tedy odkaz na zjevení 16, 13, 14, půjde tato země ve šlépě jejich Říma a pošlape právo na svědomí. Es werden die Protestanten sein, die die Hand ausstrecken. Moc děkuji. Budou to protestanté, kteří podají tu ruku. Und sich dem Spiritismus öffnen. A otevřou se spiritismu. Und dann zur katholischen Kirche. A potom se obrátí ke katolické církvi. Im Jahr 1848, v roce 1848 hörte John Fox und seine Frau eigenartige Klopfgeräusche. Slyšeli John Fox a jeho žena podivuhodné zvuky.
In diesem Haus begannen Tische und Stühle sich zu bewegen. V jejich domě se začaly hýbat stoly a židle. Die Mädchen von ihnen, also ihre Töchter, jejich děvčátka, dcery, die konnten mit diesen unsichtbaren Klopfzeichen Kontakt aufnehmen. Mohli získat spojení s těmito podivuhodnými zvuky. Man kennt das heute als die Geburtsstunde des modernen Spiritismus. Dneska tomu říkáme hodina zrození moderního spiritismu. Er hat sich auf die ganze Welt ausgebreitet. A rozšířilo se to do celého světa. Ellen White sah in einer Vision vom 24. März 1849. Ve vidění se 24. března 1849 Ellen Whiteová viděla, was es mit diesem Klopfen auf sich hat. Co vězí za tímto klepáním? Dass es ein Wirken Satans ist. Že to je působení Satana. Und dass es immer mehr zunehmen wird. A že to bude víc a víc přibývat. Und dass dieser Spiritismus sogar einen christlichen Mantel bekommt. A že tento spiritismus dostane dokonce křesťanský kabát. Ich nenne das einfach, dass wir für uns überlegen können, nachdenken können. A mluvím o tom proto, abychom my mohli přemýšlet. Denn jetzt 100 Jahre nach ihrem Tod. Protože teď 100 roků po její smrti. Sehen wir, dass vieles sich davon erfüllt. Vidíme, že mnohé z toho, co říkala, psala, se naplňuje. Wir leben mittendrin. My prožíváme naplnění toho, co předpověděla. Natürlich gibt es auch von Ellen White Aussagen über zukünftige Ereignisse, die nicht passiert sind. Samozřejmě existují z pera Ellen Whiteové předpovědi, které se nenaplnily. Auf diese Sachen werden wir morgen noch genauer eingehen. A těch se budeme více dotýkat zítra. Aber wenn es jetzt um dieses Prüfkriterium geht, jestli tu jde ale o to zkušební kritérium, dass ein echter Prophet daran erkannt wird, že pravého proroka můžeme poznat podle toho, dass das, was er vorhergesagt wird, sich auch erfüllt, že to, co předem předpověděl, se také vyplní, dann müssen wir eingestehen, ja, wir leben hier in einer Zeit, es erfüllt sich, was sie vorhergesagt hat. Pak musíme dát za pravdu tomu, že žijeme v době, kdy se naplňuje to, co předpovídala. Wir könnten aber auch aus dem Leben einzelner Leute noch Beispiele finden. Aus dem Leben? Einzelne Personen noch Beispiele heranführen. My bychom mohli ale uvést příklady také jednotlivých lidí. Ich denke hier vor allem an die sogenannte Salamanca-Vision. Myslím tady hlavně na takzvané vidění Salamanka. Ellen White hatte eines Nachts eine Vision. Jedné noci měla Ellen Whiteová vidění. Und sie wollte diese Vision erzählen. A chtěla to vidění vyprávět. Und als sie anfing, die Vision zu erzählen, a když začala o tom vidění vyprávět, wir sind jetzt so im Jahr 1890, jsme tu v roce 1890, da fängt sie an, ihrem Sohn und anderen zu erzählen, was sie da, was sich ereignet hat, was ihr gezeigt wurde in der Vision. Začala svému synu a některým dalším vyprávět, co se odehrálo, co viděla ve vidění. Und sie beschreibt Details. A začala popisovat detaily. Und sie sagt, ich war in Battlekrieg. A říká, byla jsem v Battlekriegu. Und der Engel sagte, komm, folg mir nach. A anděl mi řekl, pojď, následuj mě. Und plötzlich kam sie nicht mehr weiter. A najednou přestala. Nepokračovala dál. Es war nicht mehr da, was sie gesehen hat. Najednou už nevěděla dál, co viděla. Später dann, als sie in Battlekrieg war. Když potom později byla v Battlekriegu. Dort gab es dann eine Versammlung, eine Konferenz. A konala se tam konference, konferenční shromáždění. Ich muss dazu sagen, die war dann 4 Monate nach dieser Vision, die sie hatte. Musím říct, že to bylo 4 měsíce poté, co obdržela toto vidění. Ellen hatte frühs um 5:30 Uhr die Morgenandacht. 5:30 Uhr. Ja. Bei der Konferenz. Bei der Konferenz, ja. Ellen Whiteová na tom konferenčním shromáždění měla ranní pobožnost v 5:30. Offensichtlich sind die damals sehr zeitig aufgestanden. Byli ranní ptáčata tenkrát. Und sie hat auch irgendwie den Eindruck, dass sie jetzt von dieser Vision, die sie vor 4 Monaten in Salamanca gehabt hatte, dass sie der Versammlung erzählen soll. A znovu měla dojem, že by měla vyprávět tomu shromáždění to vidění, které měla před 4 měsíci, to vidění Salamanka. Und sie fängt wieder an zu erzählen.
Ona znovu začala vyprávět. Als sie in Salamanca war, hat sie eine Vision gehabt. Byla v Salamance, měla vidění. Und ihr wurde gezeigt, dass sie in Battle Creek ist. Bylo jí ukázáno, že je v Battle Creeku. Und dass sie dort zum Verlagshaus kommt, zum Raffio & Harold. Bylo jí ukázáno, že přichází k nakladatelství. Und dass der Engel sagt, komm, folg mir nach. Anděl jí řekl, pojď, následuj mě. Und jetzt steht sie vor der Versammlung und stockt wieder. Stojí před tím shromážděním a znovu nemůže nic říct dál. Moment darauf fängt sie wieder neu an. Za chvíli znovu začíná od začátku. Und kommt wieder nur bis dahin und kommt nicht weiter. A zase se dostane jenom k tomu bodu a nemůže dál. Offensichtlich war das Geschehene weg. Sie konnte sich nicht mehr erinnern. Nemohla si vzpomenout. Bylo to pryč. Sie sagte nur zur Versammlung, später habe ich euch noch mehr dazu zu sagen. A tomu shromáždění tenkrát jenom řekla, později vám k tomu budu moci říct ještě něco víc. Sie wird dann noch von dem leitenden Bruder dort gefragt, ob sie am nächsten Morgen wieder die Morgenandacht übernehmen möchte. Vedoucí bratr se jí tenkrát zeptal, jestli by si znovu chtěla vzít další den ranní pobožnost. Und sie überlegt und sagt, naja, eigentlich habe ich schon alles gesagt. A ona přemýšlela chvíli a pak řekla, no ale vlastně jsem už řekla všechno. In dieser Nacht trafen sich tatsächlich Männer im Verlagshaus vom Raffio & Harold. Tu noc se skutečně v nakladatelství tenkrát Ralph und Harold setkali muži. Sie wollten dort miteinander über die American Centennial, das ist eine Zeitschrift über Religionsfreiheit, sprechen. A chtěli tam hovořit o časopisu, který se měl týkat náboženské svobody. American Sentinent. Einer von diesen Männern hat die Tür zugeschlossen. Jeden z těch mužů zamkl dveře. Und hat gesagt, wir bleiben so lange hier drinne, bis wir das Problem gelöst haben. A řekl, my zůstaneme tady vevnitř tak dlouho, dokud ten problém nevyřešíme. Die Versammlung dauert bis 3 Uhr früh am Morgen. A to setkání trvalo do 3 hodin do rána. Sie können sich aber trotzdem nicht einigen. Oni se ale přesto nemohli sjednotit. Die Besprechung schließt mit also die Besprechung endet dann, indem ein Mann aufsteht. To setkání nakonec skončilo tím, že jeden muž vstal. Und deutlich sagt. A jasně řekl. Diese Zeitschrift wird nicht länger als Organ der Vereinigung für religiöse Freiheit gebraucht werden. Es sei denn, man verzichtet darin ausdrücklich auf die Begriffe Siebentagsadventisten und Sabbat. Also diese Zeitschrift wird jetzt nicht länger als eine Gemeindezeitschrift gesehen werden, es sei denn, man lässt Siebentagsadventisten und Sabbat weg. Tento časopis nebude už delší, už dále orgánem spojení pro náboženskou svobodu, nebude používán tímto, ne, nebude orgánem toho sjednocení pro náboženskou svobodu, jedině, že by se přestali používat výrazy jako Adventisté sedmého dne a sobota. Danke, ja. Kurz nach 3 Uhr mitten in der Nacht. Krátce po 3. hodině ranní v noci wird Ellen White geweckt. Byla Ellen Whiteová vzbuzena. Und vom Herrn angewiesen, am nächsten Morgen diese Salamanca-Vision zu erzählen. A bylo jí řečeno, že další ráno má vyprávět toto vidění Salamanca. Wir können uns vorstellen, dass die Geschwister sehr gespannt waren darauf. Můžeme si představit, že bratři a sestry byli velmi napjatí na obsah toho vidění. Immerhin hat sie es jetzt schon öfters versucht. Ona už několikrát se pokoušela ho vyprávět. Was würde sein, wenn sie jetzt wieder stockt? Co se teď stane, když se znovu zakoktá? Aber sie übernimmt die Morgenandacht. Ale přesto převzala ranní und erzählt der Versammlung, ich bin heute Morgen kurz nach 3 Uhr geweckt worden. A vyprávěla shromáždění, já jsem byla probuzena dneska ráno krátce po 3. Der Herr hat mich angewiesen, euch jetzt die Vision zu sagen. Pán Bůh mi přikázal, abych vám vyprávěla to vidění. Und dann beschreibt sie, ich war im Geist in Battle Creek. A znovu vypráví, byla jsem v duchu v Battle Creeku. Ich wurde zum Verlagshaus Raffio & Harold geführt. Byla jsem přivedena k nakladatelství Raffio & Harold. Und der Engel sagte, komm, folg mir nach. A anděl mi řekl, pojď a následuj mě. Und ich wurde in einen Raum gebracht. Byla jsem přivedena do místnosti. Dort waren Männer, die
diskutierten eifrig über eine Angelegenheit. Kde žhavě diskutovali muži o nějaké záležitosti. Und sie beschreibt dann Details über diese Versammlung. A Ellen popisovala potom detaily tohoto shromáždění. Und sie beschreibt dann, mir wurde gezeigt, ein Mann stand auf. A říká, mně byl ukázán muž, který povstal. Er hatte diese Zeitschrift, The American Centennial, in seiner Hand. Měl tento časopis, American Sentinel, v ruce. Hielt sie über seinen Kopf. Držel ho nad svojí hlavou. Und ich hörte ihm sagen, wie er folgendes, also ich hörte, wie er folgendes sagte. A já jsem slyšela, jak pronesl následující. Wenn dieser Artikel über den Sabbat, když tento článek o sobotě und über die Wiederkunft Christi, a o druhém příchodu Ježíše Krista, nicht aus dieser Zeitschrift verschwinden, nezmizí z tohoto časopisu, dann können wir sie nicht weiter als ein Organ der Vereinigung für religiöse Freiheit benutzen. Pak ho nemůžeme nadále používat jako orgán toho, jako nástroj toho sjednocení náboženské svobody. Sie sprach dann eine Stunde lang. Hovořila tenkrát jednu hodinu. Und erteilte ihre Ratschläge. Dávala své rady. Und dann erhob sich einer nach dem anderen. A pak vstávali jeden po druhém. Und ein Bruder stand auf und sagte. A jeden bratr také vstal a řekl. Ich war letzte Nacht bei dieser Versammlung anwesend. Já jsem se toho shromáždění minulou noc zúčastnil. Und Ellen White fragte zurück, was? Letzte Nacht? Cože? Minulou noc? Das ist mir doch schon vor 4 Monaten gezeigt worden. Ale mě to už přece bylo ukázáno před 4 měsíci. Und dieser Mann gab offen zu, er war derjenige, der das gesagt hat. A ten muž se přiznal, že on byl tím, kdo pronesl ta citovaná slova. Und hat sich dafür entschuldigt. Omluvil se za to. Und hat sich auf die richtige Seite gestellt. A postavil se na správnou stranu. Das ist ein Zeugnis, was auch von Augenzeugen berichtet wurde. To je svědectví, které je podpořeno, doloženo také očitými svědky. Die sogenannte Salamanca-Vision. Takzvané Salamanca-vidění. Hier ist ihr etwas schon 4 Monate zuvor gezeigt worden. Už 4 měsíce předem jí bylo ukázáno něco, was tatsächlich auch passiert ist. Co se skutečně potom stalo. Und wenn ihr Englisch könnt, findet ihr in diesen Büchern noch viel mehr solcher Geschichten. Jestli umíte anglicky, najdete v 2 knihách Herberta Douglase, o kterých jsem mluvil, mnoho dalších podobných příběhů. Ich möchte noch zum 5. Punkt, zum 5. Kriterium für einen echten Propheten was sagen. A chtěl bych ještě něco říct k tomu 5. kritériu pravého proroka. Wir haben festgehalten, ein echter Prophet nennt Sünde beim Namen. My jsme si řekli, že pravý prorok pojmenovává hřích správným jménem. Es erfolgt ein klarer Aufruf, dass der Sinn sich ändert. Je tu jasná výzva k tomu, aby se změnilo myšlení. Und dass wir Gott ernst nehmen und ihm nachfolgen. Že je potřeba brát Boha vážně a jeho následovat. Und es werden keine falschen Hoffnungen geweckt. Nejsou vzbuzovány žádné plané naděje. Ich frage wieder die ihre Schriften kennen. Znovu se ptám vás, kteří znáte její spisy. Lesen wir auch sowas bei ihr? Dočteme se i něco takového u ní? Vielleicht haben manche gerade damit ein Problem. Možná, že právě s tím mají někteří problém. Es gibt nichts Neues unter der Sonne. Není tu nic nového pod sluncem. Schon kurz nach ihrer Berufung als Prophetin. Už krátce po jejím povolání jako prorokyně. Wollte sie den Fanatikern, den Spiritualizers helfen? Kdy chtěla pomoct fanatikům, spiritualistům. Und sie haben ihren Rat und ihre Zurechtweisung abgelehnt. Oni ale její radu, její pokárání odmítli. Und was hat's ihnen genützt? Co jí to pomohlo? Ich möchte noch ein paar Zitate mit euch lesen, die sind auch im Skript drinne. A chtěl bych s vámi přečíst ještě několik citátů, které jsou součástí také toho skripta, které máte k dispozici. Was sagt denn Ellen White über sich selber? Was ist ihr Selbstverständnis? A sice, co říkala Ellen Whiteová sama o sobě, jaké bylo její sebepojetí? Das müsste jetzt alles dabei sein, nicht wahr? Nehme ich an. Ja, genau. Gut, schauen wir mal. Ich beginne mit einem Zitat aus dem 1. Band der ausgewählten Botschaften, 1 Selected Messages auf Seite 35 bis 36, genau. Mm-hmm. Ich lese es auf Deutsch und dann du einfach die Übersetzung. Bratr přečte v němčině a já pak přečtu překlad.
Sie hat nämlich einmal von sich gesagt, dass sie den Titel Prophet nicht beansprucht. Ona totiž jednou sama o sobě řekla, že si nenárokuje označení prorok. Und daraus ist gerade auch von Alanzo T. Jones die Redewendung gekommen, also dass die Ansicht gekommen, aus ihrer Aussage, sie nimmt den Titel Prophet nicht an, hat Alanzo T. Jones Folgendes gesagt. Na tu výpověď Ellen Whiteové, že si nenárokuje být prorokem, E.T. Jones řekl. Sie selber sagt doch nicht, dass sie eine Prophetin ist, also warum soll ich sie als eine Prophetin verkündigen? E.T. Jones na to prohlásil, ona sama o sobě neříká, že je prorokem, tak proč já bych ji měl jako proroka prohlašovat? Und Ellen White stellt das dann klar und sagt dazu Folgendes. Ellen Whiteová to pak chtěla vyjasnit a říká k tomu následující. Ich lese es komplett und dann die Übersetzung. Während der Rede sagte ich, dass ich nicht beanspruche, eine Prophetin zu sein. Manche hat diese Aussage überrascht. Und wie viel auch immer dazu gesagt wurde, möchte ich eine Erklärung abgeben. Andere haben mich Prophetin genannt. Aber ich habe diesen Titel nie angenommen. Ich denke nicht, dass es meine Aufgabe ist, mich so auszuweisen. Diejenigen, die sich in unseren Tagen stolz als Propheten ausgeben, sind oftmals eine Schande für das Werk Christi. Mein Werk schließt viel mehr ein, als der Name Prophet bedeutet. Ich betrachte mich selbst als eine Botin, beauftragt vom Herrn mit Botschaften für sein Volk. Je to tedy citát Ellen Whiteové z vybraných svědectví prvního svazku, strana 35 až 36. Během řeči jsem pronesla, že se nedomáhám povolání prorokyně. Některá tato výpověď mě překvapila, a protože k tomu bylo hodně řečeno, chtěla bych podat vysvětlení. Jiní mě nazývali prorokyní, ale já jsem tento titul nikdy nepřijala. Nemyslím, že je mojí úlohou se takto prokazovat. Ti, kteří se v dnešních dnech pyšně vydávají za proroky, jsou často pro boží dílo ostudou. Moje dílo zahrnuje daleko více, než znamená jméno prorok. Považuji se za posla pověřeného pánem předávat poselství pro jeho lid. Bitte beachtet, sie sagt nicht, dass sie keine Prophetin ist. Prosím vás, všimněte si toho, že ona neříká, že není prorokyní. So wurde es nämlich oft ausgelegt und wiedergegeben. Tak to často bývá vykládáno a předáváno dál. Sie sagt nur, dass sie diesen Titel nicht beansprucht. Ona jenom říká, že si nenárokuje tento titul. Weil dieser Titel einfach schon sehr oft missverstanden und missbraucht wurde. Protože tento titul byl často nepochopen a zneužit. Deshalb nimmt sie diesen Titel Bote Gottes an. Proto používá titul Boží posel. Aber von der Definition eines Propheten. Ale podle definice proroka. Pro, für, fetes sprechen. Für jemanden. Ja. Prorok mluvit pro někoho. Ja, ist ein Prophet ein Fürsprecher. Odtud tedy odvozeno je prorok ten Fürsprecher, je der für jemanden spricht. Ten, kdo promlouvá místo někoho, pro někoho. Und das ist sie. Sie ist ein Bote, ein Fürsprecher. Ona je tedy poslem někým, kdo místo někoho promlouvá. Und sie ist sich ihrer Sendung und ihres Auftrags hundertprozentig bewusst. Ona si svého poslání a svého úkolu byla stoprocentně vědoma. Sie sagt unmissverständlich, der Herr hat mich beauftragt mit Botschaften für sein Volk. Ona říkala, Pán Bůh mě pověřil poselstvími pro svůj lid. Wir können überlegen, ob wir das annehmen oder ablehnen. My se můžeme rozhodnout, jestli to přijmeme anebo odmítneme. Mit entsprechenden Konsequenzen. S příslušnými důsledky. Noch ein Zitat über ihre Unfehlbarkeit. Ještě jeden citát o její neomylnosti. Sie sagt, was Unfehlbarkeit betrifft, habe ich das niemals beansprucht. Gott allein ist unfehlbar. Sein Wort ist wahr. Bei ihm ist keine Veränderung noch Schatten infolge von Wechsel. Píše zase první svazek vybraných poselství, strana 37 ze skripta. Nikdy jsem netvrdila, že jsem neomylná. Jediný Bůh je neomylný. Jeho slovo je pravé a u něho není nikdy proměny, ani střídání světla a stínu. Jakub 1:17. Oder noch ein Zitat.
Sie sagt, entweder kommt dieses Werk von Gott oder nicht. Niemals arbeitet Gott mit Satan zusammen. Entweder trägt meine Arbeit den Stempel Gottes oder den Stempel des Feindes. In dieser Sache gibt es keinen Mittelweg. Die Zeugnisse kommen entweder von Gottes Geist oder vom Teufel. Další citát tohoto druhu. Toto dílo pochází buď od Boha, anebo nikoli. Bůh nikdy nespolupracuje se Satanem. Moje práce buď nese pečeť Boží nebo nepřítele. V této věci neexistuje žádná střední cesta. Svědectví Boží přichází buď od Ducha Božího nebo od ďábla. Und ihr könntet darüber noch mehr Zitate finden. Našli byste k tomu tématu ještě další citáty. Sie sagt zum Beispiel auch, ich rede von dem, was ich gesehen habe und von dem ich weiß, dass es wahr ist. Říkala, že mluví o tom, co viděla a co ví, že je pravdivé. Sie sagt weiter, nicht einen Artikel, den ich in die Zeitschrift schreibe, drückt lediglich meine eigenen Ideen aus. Sie enthalten, was Gott mir in einer Vision eröffnet hat. Říká, žádný článek, který píšu do časopisu, nevyjadřuje jen mé vlastní myšlenky. Obsahuje to, co mi Bůh zjevil ve vidění. Über die Zeugnisse sagt sie, o svědectví říká, die Zeugnisse, die ich euch gegeben habe, sind mir wirklich vom Herrn vorgelegt worden. Svědectví, která jsem vám dala, mi byla opravdu předložena Pánem. Ich bedauere, dass ihr das gegebene Licht zurückgewiesen habt. Lituji toho, že jste odmítli darované světlo. Nicht ich bin es, die ihr hintergeht. Nejsem to já, koho podvádíte. Nicht ich bin es, gegen die ihr so verbittert seid. A proti komu jste tak zahořklí? Es ist der Herr, der mir eine Botschaft gegeben hat, die ich an euch weitergeben sollte. Je to Pán, kdo mi dal poselství, které jsem vám měla předat. Sie sagt weiter, ich flehe euch an, dále říká, úpěnlivě vás prosím, diese Angelegenheit nicht mit eurer Kritik und euren Spekulationen zu behandeln, sondern wie die Stimme Gottes, die zu euch spricht. Abyste se touto záležitostí nezabývali s kritikou a spekulacemi, ale jako Božím hlasem, který k vám promlouvá. Erlaubt mir eine Anmerkung dazu. Dovolte mi k tomu poznámku. Wie ich schon sagte, es gibt keine Stufen der Inspiration. Jak už jsem říkal, neexistují stupně v inspiraci. Wir glauben, Ellen White ist so inspiriert wie auch die biblischen Schreiber. Věříme, že Ellen Whiteová je inspirovaná stejně jako pisatelé Bible. Und wir haben gute Gründe dafür. A máme proto dobré důvody. Und offensichtlich hat Ellen White ein klares Selbstverständnis. Očividně měla ale Ellen Whiteová také jasné sebepojetí. Es ist natürlich auch wichtig, dass wir Interpretationsregeln bei inspirierten Schriften anwenden. Je samozřejmě důležité, abychom u inspirovaných spisů používali také interpretační pravidla, výkladová pravidla. Denn in der Vergangenheit hat man öfters Zitate aus dem Zusammenhang genommen. Protože v minulosti žel byly často vytahovány citáty z kontextu. Auch den historischen Zusammenhang nicht beachtet. Nebylo dbáno také na historický kontext toho citátu. Und sehr oft ihre Autorität sogar über die Bibel gestellt. A často byla žel její autorita nadřazována Bibli. Und ist dann auch in unserer Gemeinde miteinander auf eine Art und Weise umgegangen? Ne vždycky dobrým způsobem se s ní zacházelo i v našich sborech. Die dem Geist Christi widerspricht. A způsobem, který odporoval Duchu Kristovu. Und ich kann verstehen, dass dann manchmal wie so ein Pendel. A já rozumím tomu, že se tu rozhoupalo jakési kivadlo. Man sich jetzt auf eine andere Seite lehnt. A to kivadlo jako kdyby se teď přesouvalo na druhou stranu. Und dann gerne das so klein spielen möchte. Ihre Person und ihr Schrifttum und ihren Einfluss. A je to teď tedy ve fázi, kdy se setkáváme s tím, že je její autorita, její osobnost snižována, připisována menší úloha, důležitost. Das ist aber auch nicht der Mittelweg. Ale ani to není ta správná střední cesta. Denn wenn sie so inspiriert ist wie die biblischen Schreiber. Protože jestliže je inspirovanou tak jako pisatelé Bible. Dann sollten wir aufpassen, wie wir mit ihrem Schrifttum umgehen. Pak bychom měli dávat pozor, jakým způsobem my s jejími spisy zacházíme. Sie empfiehlt, dass wir darauf hören, wie auf die Stimme Gottes. Ona nám doporučuje, abychom na to slovo dbali jako na Boží slovo. Sie sagt hier weiter, und das kommt aus dem 5. Band der Zeugnisse. A říká dál v 5. svazku svědectví. Der Herr ist in der Nacht zu mir gekommen. V noci ke mně přišel Pán.
und hat für mein Werk kostbare Worte der Ermutigung ausgesprochen. A vyslovil cenná slova povzbuzení pro mé dílo. Indem er dieselbe Botschaft, die mir schon mehrere Male zuvor gegeben worden war, wiederholte. Zopakoval mi ono poselství, které už mi dříve vícekrát předal. Mit dem Blick auf jene, die sich dem Licht, das ihnen gesandt worden ist, abgewandt haben. S pohledem upřeným na ty, kteří se odvrátili od světla, které jim bylo posláno. Sagte er, wenn sie die Zeugnisse, die ich dir gegeben habe, damit du sie ihnen weitergibst, missachten und zurückweisen. Řekl, když si nebudou vážit svědectví, které jsem ti dal proto, aby si mě předávala dál, dann bist nicht du es, die sie missachtet haben, sondern mich, deinen Herrn, haben sie missachtet. Potom to nejsi ty, koho ignorují, ale znevážili mě, tvého pána. Oder noch ein weiteres Zitat. A to bylo tedy z 5. svazku svědectví 688. Vor Zeiten redete Gott zu den Menschen durch den Mund der Propheten und der Apostel. In diesen Tagen spricht er zu ihnen durch die Zeugnisse seines Geistes. Niemals hat es eine Zeit gegeben, in der Gott sein Volk auf ernstlichere Weise belehrt hat, als er dies nun hinsichtlich seines Willens und des Weges, den er haben will, dass sie gehen tut. Werden sie jedoch seinen Lehren, werden sie von seinen Lehren profitieren? Werden sie seine Zurechtweisung annehmen und seine Warnung befolgen? Gott wird keinen halben Gehorsam annehmen. Einen Kompromiss mit dem Ich wird er nicht einwilligen. Další Zitat ze 4. svazku svědectví 148.1. Před časy hovořil Bůh k lidem skrze ústa proroků a apoštolů. V těchto dnech k vám hovoří skrze svědectví svého ducha. Ještě nikdy nenastala taková doba, ve které by Bůh tak vážně použil svůj lid, jako je instruuje dnes ohledně své vůle a cesty, které by se podle jeho přání měly věnovat. Budou však mít z jeho učení užitek? Přijmou jeho napomenutí a budou následovat jeho varování? Bůh nepřijme žádnou poloviční poslušnost a neschválí žádný kompromis sám se sebou. Die allerletzte Täuschung Satans wird es sein, das Zeugnis des Geistes Gottes wirkungslos zu machen. Und wo keine Offenbarung ist, da wird das Volk zügellos. Posledním satanovým klamem bude udělat svědectví Božího ducha neúčinným. Kde není vidění, je lid bezúzdný. Kde není vidění, je lid bez zábran. Das sind ernste Aussagen zum Nachdenken. To jsou vážné vypovědi k přemýšlení. Aber sie ist oft ausgewogen, ja? Sie ist ausgewogen. Ale ona je často vyvážená. Wenn wir darauf vertrauen, dass Gott keine Fehler macht. Wenn wir darauf vertrauen. Was ist ausgewogen? Balanced. Ta hladina je ale vyvážená. Ja. Wenn wir darauf vertrauen, dass Gott keine Fehler macht. Když důvěřujeme tomu, že Pán Bůh nedělá chyby. Denn Gott ist heilig, gerecht und gut. Protože Pán Bůh je svatý, heilig, spravedlivý a dobrý. Und gut. Dann ist doch auch der Wille Gottes für unser Leben heilig, gerecht und gut. Pak je také Boží vůle pro náš život spravedlivá, dobrá a svatá. Denn Gott macht keine Fehler. Neboť Bůh nedělá chyby. Und dann finden wir in den inspirierten Schriften a pak v těch inspirovaných spisech Gottes Ratschlag für unser Leben. Nacházíme Boží rady pro náš život. Und ob es wirklich gut ist für unser Leben. A jestli je to skutečně dobré pro náš život, das werden wir erst erfahren, wenn wir es tun. To si prověříme teprve tehdy, když to zkusíme. Wir können die Erfahrungen anderer hören. Můžeme slyšet zkušenosti někoho jiného. Wir können es aber auch selber ausprobieren. Ale můžeme si to také vyzkoušet my sami. Um das abzurunden, hier noch ein Hinweis von Ellen White, wie wir mit denen umgehen sollen, die den göttlichen Ursprung ihrer Schriften anzweifeln. Na závěr ještě rada Ellen Whiteové, jak máme zacházet s těmi, kteří nevěří, že její spisy mají božský původ. Das ist noch ein langes Zitat, oder? Genau. Mhm. Ja, ich lese es einfach vor und dann die Übersetzung. Es wurde mir gezeigt, dass einige die veröffentlichten Gesichter annehmen würden, weil sie den Baum nach ihren Früchten beurteilen. Andere gleichen dem zweifelnden Thomas. Sie können an die veröffentlichten Zeugnisse nicht glauben, noch durch das Zeugnis anderer überzeugt werden. Sie wollen Beweise für sich ganz persönlich sehen und haben. Man sollte sie nicht beiseite setzen, sondern ihnen viel Geduld und brüderliche Liebe erweisen, bis sie ihre Stellung finden, entweder für oder gegen die Gesichter.
wenn sie gegen die Gesichte kämpfen, von denen sie keine Kenntnis haben und ihren Widerstand so weit treiben, dass sie ärgerlich werden, wenn diejenigen, die glauben, dass die Gesichte von Gott sind und in der Versammlung davon sprechen und sich über die Unterweisung freuen, die sie dadurch erhalten, dann kann die Gemeinde wissen, dass diese Person nicht recht steht. Gottes Volk sollte vor solchen Unfrieden nicht kriechen und ihnen nachgeben und seine Freiheit opfern. Gott hat seiner Gemeinde die Geistesgaben verliehen, dass sie daraus Nutzen empfängt. Und wenn Personen, die vorgeben, an die Wahrheit zu glauben, sich diesen Gaben widersetzen und gegen die Gesichte kämpfen, sind Seelen durch ihren Einfluss in Gefahr. Es ist dann an der Zeit, sich der Sache anzunehmen, damit die Schwachen nicht durch ihren Einfluss irregeleitet werden. To byl tedy citát z prvního svazku svědectví, strana 327 a další. Bylo mi ukázáno, že někteří by zveřejněné vidění přijali, protože posuzují strom podle jeho plodů. Jiní se podobají pochybujícímu Tomášovi. Nedokážou uvěřit zveřejněným svědectvím ani být přesvědčeni svědectvím jiných. Chtějí vidět a mít pro sebe důkazy jedině osobně. Takových lidí bychom se neměli stranit, ale prokazovat jim mnoho trpělivosti a bratrské lásky až do doby, kdy se rozhodnou buď pro, anebo proti vidění. Když bojují proti vidění, o kterých nic neví, a jejich odpor je tak daleko, že začínají být nazlobení na ty, kteří věří, že vidění jsou od Boha, mluví o tom během shromáždění a těší se z poučení, které díky tomu obdrží, potom může církevní společenství vědět, že tyto osoby nemají pravdu. Boží lid by se neměl před takto nespokojenými lidmi hrbit, ustupovat jim a obětovat svoji svobodu. Bůh své církvi svěřil duchovní dary, aby z nich měli užitek. Když se osoby, které předstírají, že věří pravdě, těmto darům staví na odpor a proti vidění bojují, ocitají se duše skrze jejich vliv v nebezpečí. Potom je na čase začít konat, aby nebyli slabí skrze jejich vliv vedeni do omylu. Auch hier ist sie wieder ganz klar und deutlich. I tady je velice jasná a zřetelná. Es ist Gott, der hier der Gemeinde ein Geschenk macht. Je to Bůh, který tu svému lidu církvi dává dar. Und Gott möchte der Gemeinde hier etwas Gutes tun. Pán Bůh tu chce prokázat svému lidu něco dobrého. Aber wir werden nur dann etwas davon haben, wenn wir auch darauf achten. My ale vytěžíme něco dobrého z toho jedině tehdy, když na to budeme dbát. Und dazu möchte ich uns alle ermutigen. A chtěl bych nás k tomu všechny pozvat. Amen. Amen.
Amen.